Dobrý den. Rozhodli jsme se vydat do ulic. Ještě jedno. Dobrý den. Rozhodli jsme se. Co si lidé myslí o nezaměstnanosti a co si o tom myslí celkově? Tak tady mám nějakého pána. Dobrý den, dobrý den. Já nemám čas na nic, já tady nemám na nic čas. Co chcete? Co? Počkejte, prosím vás, mám na vás otázku. Ano. Můžete se zastavit. Ale rychle, jako já chvátám práce, takže... Takže dobrá, tam se na práci, takže máte zaměstnání? Jako mám nějakou tu práci, ale dlouho jsem víc scháněl docela, jako. A jak to, že jste jí tak dlouho scháněl? No, protože ona ta práce v té České republice vůbec není a špatně se to schání. Je málo peněz a hodně vody. Jo? Ještě co potřebujete? Co to dá? A jakou máte vlastně práci? Práci? Já jsem zemědělec. No teď jdu na polský, Taško. Aha, zemědělec. A jak jste si takovéto práci dostal? Co máte za školu? No tak do toho mě hlavně navedla moje máma. Protože ona byla taky zemědělec, no. Tak od té doby mě to jako chytlo a od té doby už se nedělá. Dobrá. Teď jsem si akorát byl koupit kartáček, to je hrozný, kolik to stojí peněz, takhle dneska takovýhle kartáček. Já na to šetřím 2 měsíce na kartáček. Kolik činí váš měsíční plat? Ty to zajímá, ty krávo. Tak děkuji vám za... Je to možné, takovýhle otázky se ptát, nebyl slušných lidí, zemědělců. Není. No za to se omlouvám, tak děkuji vám za... Jste všichni do prdele. Já vám to řeknu takhle. Prostě práce není. A nebude. Lidi se musí snažit tu práci sehnat. Rozumí tak? Takže děkuji vám za shledanou. Prdele s tou kamerou. Ne, že to bude někde v televizi, vy.